Čau, já jsem Koťák. V tomto videu si zodpovíme jednu zásadní otázku, na kterou ještě nikdo nenašel odpověď. Takhle, možná ji ani nehledal. Kdo má lepší dovednosti? Je to basketbalistka? Čau, Kristýno. Čau. A nebo to je beachvolleybalistka? Čau, Sáro. Čau. Začínáme za 3, 2, 1, teď. První disciplína, ve které si holky otestujeme, je skok vysoký, což znamená, dostanete tuhle tu nálepku holky a musíte ji lípnout co nejvíc tamhle na tu zeď. A abyste viděli profíka, tak vám to ukážu jako první já. Dobře? Tak jo. Chcete dobrý nádech? Tak to nebylo špatný, co? To ne teda. To vůbec ne. V první výzve jsme zjistili, že se Kristýna umí docela vytahovat, tudíž tedy vede v naší challenge 1-0. Jak je to ale s holkama a s jejich stabilitou? Proto tady máme tuhletu balanční podložku, na který já umím úplně skvěle. Puste mě. Jo? Aktuální skóre, Sára, 1 bod, Kristýna, 1 bod, ano, je to remíza. Jak si ale poradí s tímto? Je tady zamotaná výzva. Tak to je hnus. V současné chvíli to máme 2-1 pro paní Jordanovou. Uvidíme, jak se Sára s touto situací popere. Máme tady skákání přes švihadlo a účelem je, co nejvíckrát na jeden skok udělat tohle. Já jsem to dal přibližně 8krát. Uvidíme, jak se s tím ale poperou holky. Můžete! Koťákově výzvě vítězí 3-2 na body Kristýna! Takže vyhrává basket 23.6. až 28.6. Liberecký kraj a olympiáda dětí a mládeže. Budeme tam. Těšíme se. Já jsem to nechápeš. A já.